Indie, země s bohatou kulturou a historií, která vždy lákala k objevování. Tyto archivní filmy jsou výjimečné, jsme zvyklí na fotky, ale filmy jsou k vidění málo kdy. Vychutnejte si jedinečný pohled filmařů na tuto čarovnou zemi. Člověk má pocit, že sleduje běžný život, jak ho film často nezachytí. Indie ve filmu. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.